Když uvede dobrý reprezentant Spojených států, Mario Schmidt. Za vydatné podpory žestového kvartetu získává úvodní bod pro sebe český reprezentant. Znamená 11. bod na kontě českého reprezentanta
tím vyhrává první set tohoto vzájemného duelu a po krátké poradě s realizačními týmy budeme svědky druhého setu utkání mezi Spojenými státy a Českou republikou.
a Ondra má před sebou celý matchball na druhém setu, který jasně ovládl, je 10-1. Game set match.